hrozný. Teďka ten konec úplně dvojka, nic, fakt, ale vůbec nic. Já už jsem do těch zatáček normálně padal na držku skoro. A nevím kam tady, co tady, jako tady minimálně jako ten úsek byl fakt super. Ten asi zatím pro mě nejhezčí. To se mi líbilo. Zatím mě jako bavil, byl hodně technický, pěkně takový a hodně rychle navazovali na sebe ty zatáčky. Ale koukám kam tady. Tamhle asi ne to. A protože tady víš, už jedem sem a zpátky. Tady to je jenom jakoby... Jo, jasný. Jo, protože jinak bychom přijeli z druhé strany. Jo, my jsme to jeli vlastně jakoby, ne takhle, ale ten objezd... Takže teoreticky bychom si mohli sjet tady zatáčky kousek sem a zpátky. A nebo tadyhle rovnou zpátky. Tak to rovnou otočíme. Tak se podíváme jenom tamhle, jak to tam vypadá, jenom za tím hrbolem, tam se otočíme a pojedeme. Já doufám, že nepodpálím ventily. Víš, jak je to chudý hodně, že to tady nezacinká a nedojedu. A netočím to nad 5-6 tisíc ani hovno. Tak jdeme zpátky.
zpátky a uvidíme zpátky.